sešli v takhle rodinném kruhu, že není úplně potřeba svůj hlas nějakým způsobem zbytečně ušetřit. V každém případě, a budu velice krátký, aby mi někdo nenapadl, že jsem to celý zorganizoval, aby jsem se tady mohl vykecávat. Dáš si vodku? Mimo jiné, před rokem byl proslov jako na Strahově, jako, kde měli 10 let, oni jsou o rok starší. A musím vám říct, jako, že furt jsem tak dlouho čekal na půlnoc, až jsem se zcela opil a vůbec nepamatuju, co jsem tomu z kmadřených kamarádů popřál. Ale já si myslím, že to nebude nic moc vzdáleného toho, co popřeju nám všem, kteří jsme se dneska sešli. Jako. Myslím si, že je velice pozitivní, že už 10 let trvá sdružení lidí, kteří jsou ochotní jako postupovat útrapy konání, které vlastně víceméně nic nepřináší, mimo to, že člověk má přednášet kocovinu úplně zasraný hadry, jako Dej si vodku! Občas nějaký velký vítr v hlavě. A to je znamení, že ještě nejle v té civilizaci, která se samozřejmě, jak vy všichni víte, jako řítí do záhuby, ještě existují lidé, kteří dokáží uvažovat přece jenom trošku. Čau, máš něco? Prostě ne, tak já říkejme tomu jiný